Já si myslím, že už to je čtvrtý zápas, který jsme odehráli špatně, ale prostě nám nedáváme góly a na to se hokej hraje a musíme se zlepšit v útočné fázi. Nevím, jestli se nám na Boleslav nedaří, nebo proč to je, ale myslím si, že jsme neodehráli špatný zápas, prostě jenom musíme zlepšit pár věcí, co se týče obrany, útočné fáze a věřím, že to bude lepší a lepší. Boleslav je proslivý hokej, výborně napadají, mají teďka golmana, si myslím, že šikovného a prostě myslím si, že my jsme dneska nezahrali až tak špatně, ale Boleslav byla lepší. No já jsem myslel, že to bude původně nahrávat nahoru, ale Kuba to tam nějak z otočky poslal, já nevím, jestli jsem se toho vůbec dotknul, jestli jsem si možná na vlastně, nevím, co se tam stalo.